Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 27. října 2020 a my naše putování začneme na Zvědavci a prostřednictvím prvního článku, který si přečteme, se podíváme do Francie. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Vzdorovat a měnit se. Křižácká výprava Emmanuela Macrona. Dokáže Evropa zvítězit v boji proti islámskému radikalismu? Článek napsal Vladimír Kudryavcev. Na začátku října Emmanuel Macron vystoupil s programovým prohlášením o nutnosti ochránit sekularismus Francie před islámským radikalismem, a to je pro Francii přímo otázkou existence. Ať už ateista Macron uvažoval o existenci jakýmkoliv způsobem, příliv muslimů z Afriky a Asie do Francie se pro Francouze stal skutečně existenčním problémem. Podle Macrona je islám náboženství, které dnes prožívá krizi po celém světě kvůli radikalizaci a zuřivosti jeho pozic. S tím je nutné, podle slov francouzského lídra, rezolutně a nekompromisně bojovat jak pomocí represivních metod, tak cestou odstraňování nedostatků vlastní vnitřní politiky, včetně politiky integrace cizorodých elementů do francouzské společnosti. Vzdorovat a měnit se, nenechat islámský radikalismus zvítězit, probudit Francii a vrátit Francouzům pravé hodnoty Francie. K tomu všemu prezident vyzývá. Reakce na prohlášení byly různé, bez ohledu na to, jestli se prezident snažil říci, že je proti islámským extrémistům a ne proti v uvozovkách správným muslimům. Ti pochopili jeho řeč jako omluvu za útoky na muslimy a jako mávnutí rukou nad tvrdým jednáním vůči muslimům ve jménu spásy Francouzské republiky. Je však i mnoho takových, kteří by řekli, konečně se našel politický lídr, který nazval věci pravými jmény. Jiní pro změnu nejsou připraveni smířit se s touto náboženskou v uvozovkách tolerancí a s tímto zaváděním islámských, často marginálních pořádků v křesťanské Evropě. Jaké jsou důvody takového celkem nečekaného sdělení francouzského prezidenta? Macron se už dlouhou dobu potýká s vnitřními problémy své země. Svědčí o tom pravidelné pouliční protesty, které ústí v nepokoje. Je pravda, že rating prezidenta je dostatečně vysoký, ale podle hodnocení popularity je to v uvozovkách zvíře, které se musí neustále krmit až do konání příštích voleb. Jedním ze způsobů, jak zůstat populárním, je namířit pozornost veřejnosti na otázku národní velikosti s nádechem existenční hrozby, najít nepřítele pro úspěšný boj. I zde je faktor radikálního islámu. Islámská výzva pro Francii přímo souvisí s migrací cizinců. Marine Le Penová, jako jedna z vedoucích lídrů francouzské opozice v roce 2019, prohlásila: myslím si, stejně jako Matteo Salvini, že musíme zastavit migraci a jsem zásadně proti násilnému stěhování migrantů do států, které je nechtějí přijmout. Je potřeba chránit národní hranice. Obvinila Erdogana z politiky islamizace Evropy a znovu vyzvala Evropskou unii a Francii k odporu. Co podniká v této situaci Macron, ze kterého, jak si pamatujeme, udělali prezidenta Rothschildové? Hovoří o nevyhnutelnosti boje s hydrou radikálního islámu, o nutnosti revize integrační politiky ve Francii. Srovnává Francii s Tureckem a používá přitom fakta o přesunu islámských radikálů Turky do Ázerbajdžánu.
Macron se již dlouho prezentuje nejen jako lídr Francie, ale také Evropy. Ve svém projevu nezmínil Evropskou unii, ale velmi často je cítit, že když mluví o Francii, má na mysli Evropu. Například, když prohlašuje, že sekularizace je cementem jednotné Francie a radikální islám porušuje zákony republiky vytvářením paralelních pořádků. Co pak toto není počátek v uvozovkách paralelního pořádku, co sledujeme v Evropě, otevřené paní Merklovou pro migranty, kteří se pak na nový rok pokouší znásilňovat německé ženy v Kolíně nad Rýnem? Nechodí snad po ulicích Londýna muslimské hlídky, které vyžadují od Britů, aby se řídili zákonem šaría? Není snad pravda, že letuška British Airways musela požádat Evropský soud pro lidská práva, aby měla i nadále právo nosit při práci na krku křížek? Nebylo snad v Dánsku rozhodnuto v zájmu muslimů, že se na náměstí ve městech nebude instalovat vánoční stromeček? Jak se v těchto situacích říkává, to je Evropa, děti. Vše toto samozřejmě zesiluje napětí v evropské společnosti a napětí bude také narůstat, dokud se vláda bude snažit problém zamlčovat, aby se, nedej bože, v uvozovkách nešťastní cizinci neurazili. Nicméně Macron svým projevem ukázal, že není Merklová, že je připraven ochránit evropskost Evropy. No tak to teda nevím, vážení přátelé, na to jsem opravdu velice zvědavá. Mimochodem pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin na svém projevu nebo ve svém projevu na Valdajském klubu před týdnem hovořil v tom smyslu, že Spolková republika Německo se suverenizuje, on to neřekl přímo takto, ale v tom smyslu, že si opět vydobývá určité postavení ve světovém dění nebo na světové politické scéně. O Británii a Francii mluvil v tom smyslu, že jejich role se oproti minulosti posunuly. Francouzský prezident má jednu vlastnost, dokáže cítit dříve než ostatní, odkud vane vítr a pak navrhuje v uvozovkách koncepční přístup. Přitom vypadá jako úspěšný politik se zostřeným vnímáním historického procesu a schopností strategického myšlení. Tak vyvstává otázka, čeho chtějí dosáhnout ty síly, které přivedly Macrona k moci, kdo ví odkud, a které řídí jeho ruku. Na konci své řeči Macron poznamenal, mám na mysli anglosaskou tradici, která má jinou historii a která není naše. To znamená, že Francie a Evropa může mít vlastní cestu rozvoje, aniž by se shodovala s tou, kterou vnutila světu bývalá koloniální Británie, která kdysi vyhnala část svých ostrovních obyvatel do nového světa. Jenže nyní se v boji proti islámskému radikalismu v Evropě může Macronův sekularismus projevit jako slabina Francie. Vždyť při střetech civilizací vždy vyhrávají vášniví lidé a vášeň radikálního muslima mnohonásobně překonává vášnivost v uvozovkách sekularizovaného Evropana. Tak on, Macron, byl nejprve kádr amerických státních elit, ale potom si ho pod křídla vzal Donald Trump. Já osobně si myslím, že tak trochu sedí na dvou židlích, ale pokud se chce odpoutávat od Velké Británie, tak to znamená, že by teď tím, co tam dělá, hájil opět barvy globalistů, protože Velká Británie už dlouho velkou nebude nebo už dávno není. Jak víme, tak centrum koncentrace řízení se předává z Velké Británie a USA do Číny. Ale zase na druhou stranu, nedávno došlo k tragické události ve Francii, teď nemám na mysli tu uřezanou hlavu francouzského učitele, ale zejména požár katedrály v Nantes, a to bylo s největší pravděpodobností
dílo amerických bažin. Tak uvidíme, jak se to všechno bude dál vyvíjet. Víme, že v tuto chvíli probíhá ostrý boj mezi globálním prediktorem a americkými státními elitami. Teď se blíží vrchol toho boje, a to jsou americké prezidentské volby, a potom uvidíme, co se bude dít dál, jestli dojde k nějakému zpřístupnění důležitých informací pro celé lidstvo o tom, jak si vedli v průběhu uplynulých desetiletí ty takzvané elity, jaká všechna možná zvěrstva provozovali, většinou v nějakých tajných místnostech či na nějakých tajných místech, tak aby to bylo veřejnosti zcela skryto. Uvidíme, jestli konečně dojde k nějakému zatýkání osob, které byly exponované v těchto záležitostech, anebo jestli prozatím ne. Jak víme, tak ani americké státní elity, ale ani globální elity, globální zákulisí nemá pěkné plány vůbec s žádnými lidmi na planetě Zemi a především ne s Evropou. Vítězství Donalda Trumpa by tedy mělo situaci uklidnit ve Spojených státech amerických a pokud Donald Trump se ujme žezla na další 4 roky, tak snad ty přestavby nebo ta přestavba, která bude v USA probíhat, nebude tak krvavá, jako by byla v případě, že by vyhrál Joe Biden. Vůbec si nedokážu představit, jak by mohlo dojít k tomu, že by Joe Biden vyhrál. Myslím si, že to je v současné situaci a vzhledem k mnoha okolnostem naprosto nemožné. Ale i tak situace v USA bude složitá. No a my uvidíme, jak se projeví v Evropě, jak ovlivní Evropu a budeme samozřejmě s napětím čekat, jak ovlivní speciálně nás, když už jsme nakousli ty Spojené státy americké, tak si přečteme článek, který vyšel včera na Protiproudu a který napsal Patrick Joseph Buchanan. Na křižovatce po Donaldovi potopa, o neschopnosti Bidena nikdo soudný nepochybuje. Hyeny již čekají. Zbydou republikánům již jen obstrukce. Amerika se má změnit od základů. Manipulovaný volič si to neuvědomuje. Patrick Joseph Buchanan nastiňuje pohled amerického konzervativce na osudové volby, které mají radikálně změnit Ameriku a následně zasáhnout i celý svět. Po nás potopa, pronesl Ludvík XI. Po zdrcující porážce francouzské armády pruským králem Fridrichem II. Velikým v bitvě u Rosbachu v roce 1757. Potopa, závorce francouzská revoluce, přišla o 3 desetiletí později, aby vykoupala bourbonskou monarchii v krvi a poslala králova vnuka Ludvíka XVI. A královnu Marii Antoinetu pod gilotinu. Podtitulek: Hra není u konce. Donald Trump vypouští pro Spojené státy podobná varování. Jestliže v prezidentských volbách zvítězí José Biden a demokraté uchvátí Senát. José Biden, to je asi vtip. Joe Biden samozřejmě. V sázce je vzhledem k velikosti propasti, která lidi rozděluje, skutečně mnoho. Demokraté se chystají od základů předělat Ameriku a 2 týdny před volbami tato vize není vůbec nereálná. Již účast v předčasném kole voleb je rekordní. Podle většiny předvolebních průzkumů má Biden náskok téměř ve všech rozhodujících státech volebního klání. Pensylvánii, Michiganu, Wisconsinu,
Ohio, Severní Karolíně, Georgii, Floridě a Arizoně. K vítězství musí Trump získat 6 nebo 7 z těchto států. V celonárodních průzkumech veřejného mínění je Trump ještě více pozadu, někde s dvojciferným rozdílem, což odráží drtivou demokratickou většinu z lidnaté a temně modré Kalifornie, New Yorku a Illinois. Přesto tato hra ještě není u konce. V obdobné fázi kampaně v roce 2016 totiž Hillary Clintonová předváděla stejně působivá čísla z průzkumů veřejného mínění a ztratila nakonec všech těchto 8 států, což bylo největším překvapením od doby, kdy Harry Truman porazil Toma Dewey v roce 1948. Může Trump zopakovat zázrak z roku 2016? Možná. Pokud jde o energii, emoce, nadšení a schopnost vyburcovat davy věrných, i během této pandemie je Trump bezkonkurenční. Když Trump zavolá, jeho následovníci přijdou. Amerika nepamatuje prezidenta, který by dokázal vést takové obrovské davy v takové jednotě jako Donald Trump. Oproti tomu se zdá, že Bidenova skromná shromáždění vyvolávají tolik vzrušení jako seniorský turnaj v petanku. Jeho vystoupení, recitování ze čtecích zařízení a opakování trapných výpadů napsaných někým jiným vyvolávají zdvořilý potlesk. Málo kdy nastává den, kdy Biden zmateně nemumlá, nemá výpadky paměti nebo se zcela nestratí v toku myšlenek. Podstatou Bidenovy kampaně je vyhýbání se skutečné kampani a přesto to funguje. V některých dnech dokonce to již v 9 ráno vzdá a ohlásí, dnes již žádné novinky. Otázka, která je teď na stole, nezní, zda Joe ztratil krok. To již málo kdo popírá, ale to, zda si zachová mentální schopnosti, aby mohl být rozhodujícím vůdcem svobodného světa na dobu dalších 4 let. Podtitulek Revoluční program. 2 týdny před volbami se však zdá, že voliče tyto pochyby netrápí tolik, aby zahodili lístek Biden-Harrisová. Důvodem je totiž Trump. Přesto se musí pokusit přesvědčit národ o několika nevyvratitelné pravdě. Asi o některých nevyvratitelných pravdách. Biden není fyzicky ani psychicky schopný zastávat funkci a již vůbec nebude schopen postavit se radikálům ve své straně, kteří mají rozsáhlý plán pro následující 2 roky a reálnou možnost jej realizovat. Pokud Biden vyhraje, budou trvat na tom, aby byla zrušena možnost filibusteringu a aby bylo 50 demokratických senátorů využito k zavedení agendy daleko rozsáhlejší, než byl Rooseveltův New Deal. Filibustering, nebo také filibuster, znamená velmi dlouhou řeč v zákonodárném sboru, již se menšina snaží zdržovat nějaké rozhodnutí většiny a donutit ji tak k novému jednání a kompromisu. Jedná se o techniku obstrukce, tak to jenom na vysvětlenou. A pokračujeme. O co budou usilovat, myšleno americké státní elity, alias, jak mnozí říkají, demokrati? Posunout cíl z rovnosti příležitostí v rasových a genderových vztazích k rovnosti výsledků v příjmech, bohatství, moci, reparace za otroctví, realizace požadavků Black Lives Matter na změny v policii v omezení jejího financování. Pokud jde o přistěhovalectví, navážou na Obamovu agendu a otevřou přímou cestu k občanství pro ilegály. Ukončí deportace, udělí amnestii všem 11 až 22 milionům ilegálů pohybujících se po USA, zruší ICE, což je americká agentura pro přistěhovalectví, ACLA,
otevřou hranice USA pro další a mohutnější imigrační vlny, aby se Amerika stala nejvíce rasově, etnicky, sociálně a kulturně promíchanou společností v lidských dějinách, povýší Puerto Rico a Washington DC na federální státy, čímž přibudou další demokratičtí senátoři a USA se stane dvojjazyčnou zemí. K nejvyššímu soudu přidají dva nové soudce, zvýší daně ze mzdy a jiných osobních příjmů, daně ze zisku a majetku. Urychlí omezení uhlíkových emisí uzavřením veškerých vrtů na moři, zastaví získávání energie z uhlí, ropy, plynu a podobně. Zavede zdarma veškeré školní instituce od jeslí po univerzity. Progresivní agenda je na postupu. Pokud by se nezrušil filibustering, mohla by konzervativní menšina v Senátu tuto agendu nějak blokovat. Agendu, která je navržena tak, aby vytvořila nový americký národ, odlišný od toho, který jsme znali. Toto není francouzská revoluce. Není to však ani řád, který se během dvou století vyvinul z americké revoluce. Antifa a BLM radikálové nám to připomínají, když rozbíjejí obrazy a sochy mužů, kteří k těmto břehům přivezli křesťanskou víru a západní civilizaci, založili republiku, která nyní mizí. Tak uvidíme, už to nebude dlouho trvat a budeme vědět, jak se ta situace vyvíjí. Jednoduché to nebude v žádném případě. No a když už jsme u Donalda Trumpa, tak dnes novinky přinesly zprávu. Koronavirus u mého syna zmizel za 15 minut, tvrdí Trump. Koronavirus u Barona Trumpa údajně zmizel za 15 minut a není tak důvod dětem zavírat školy. Na předvolebním mítinku to uvedl jeho otec, prezident Spojených států Donald Trump. Podle něj za to může mladý a silný imunitní systém. Vědci ovšem upozorňují, že děti jsou častými šiřiteli infekce. V USA a už registrují přes 225 tisíc obětí onemocnění na COVID-19. No tak to by nebyly novinky, aby to neinterpretovali tak, jak jsem to přečetla. Nicméně Donald Trump se snaží do té koronavirové smršti strašení a podobně vnášet přece jenom trochu světla. Na Twitteru patrně včera, teď už se na ten Twitter jeho nemohu dostat, ale pamatuji si, co zhruba tam bylo. Donald Trump se totiž vyjádřil v tom smyslu, že pozitivní případy přibývají jen proto, že testujeme a obul se do mainstreamových médií, že šíří konspirace a že většina mladých lidí se z nemoci COVID-19 vyléčí velice rychle a zároveň řekl něco v tom smyslu, že 4. listopadu učiní všem těm koronavirovým lžím konec. No, kéž by tomu tak bylo, ale bohužel, jak vidíme, tak naše a slovenská vláda a konec konců i další vlády států v Evropě se tváří, jako kdyby neuměli anglicky, jako kdyby nečetli zjištění Světové zdravotnické organizace, která nedávno přišla s tím, že smrtnost na COVID je žádná celá 23%, že roušky nejsou účinné a tak dále, ale my se tváříme, jako když vůbec nic takového nikdy publikováno nebylo. Proč asi? To se můžeme jenom domnívat, ale zdá se, že jednak jsme byli vybráni kvůli tomu, aby se otestovalo, zda se lidé nechají snadno testovat a posléze očkovat, alias možná čipovat. Dále máme být maximálně oslabeni při vstupu do Trojmoří, stejně tak my jako Slováci, a obě dvě země valem přicházejí o svoji státnost. To všechno souvisí se vším, ale celkově se zdá, že americké státní elity
které opravdu, doufejme, melou z posledního. Slyšeli jste včera otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina. On tedy o tom nemluvil v tomto smyslu, ale spíš ve smyslu, že americké státní elity volají o pomoc, že ještě chtějí ty své pohůnky všude možně po světě, protože se snaží ještě zachránit. No a zdá se, že poté, co jim nevycházely jejich rejdy v Rusku a v okolních zemích bývalého Sovětského svazu, co jim nevyšel Majdan v Bělorusku a podobně, tak zřejmě si chtějí poslední baštu svoji udělat u nás a na Slovensku. Konec konců Polsko, to je z USA spřaženo velmi úzce už dlouhou dobu. Ani Maďarsko se nebrání intenzivním vztahům s USA, takže teď jsme zřejmě na řadě my. V poslední chvíli se nás ještě snaží zachvátit a uchvátit, což samozřejmě se globálnímu prediktorovi líbit nebude, protože my a celé to Trojmoří plánované má být pod kontrolou globálního prediktora, nicméně se o to perou stále ještě americké státní elity a proto zřejmě je u nás teď takový tlak, takový pres, je zatím snaha zachovat si na našem území nebo na území bývalého Československa maximálně možný vliv. Daleko lépe a radostněji by se jim dařilo, kdyby současnou vládu vystřídala vláda složená z demobloku nebo třeba i úřednická vláda, a proto se i domnívám, že ta záležitost s plukovníkem Prymulou, kdy byl nachytán bleskem v restauraci na Vyšehradě, takže to byl další pokus o svržení vlády, ale že to bylo překaženo panem Babišem i panem Zemanem. Pan Babiš reagoval velice rychle a řekl, že takové jednání je nepřípustné a došlo tedy, nebo dojde ve čtvrtek snad údajně k výměně ministra. Zdálo se mi, tak jak jsem viděla pana Babiše hovořit o tomto incidentu, že z toho velkou radost nemá, takže, ale to jsou čistě moje úvahy. Mám dojem, že záměr byl takový, aby pan Prymula ještě nějakou dobu ve funkci zůstal, protože konec konců se projevil jako člověk, jemuž jde k duhu vykonávat tvrdá opatření, nařizovat, a jakákoliv špinavá práce mu zřejmě vůbec není cizí, což se pochopitelně všem ostatním, kteří se pod tato nařízení také podepisují, hodí, protože potom je zde, kdyby bylo potřeba, obětní beránek, a hlavně ti lidé další nejsou tak na ráně. Tam je především pan plukovník. Teď uvidíme, vážení přátelé, co se bude dít zítra, protože další pokus svrhnout vládu je plánován na zítřek, kdy se mají uskutečnit dvě demonstrace. Jedna na náměstí Republiky, tu pořádá paní Peterková, a druhá na Letné. Nevím, kdo tu demonstraci na Letné pořádá. Když jsem se potom naposledy pídila, tak jsem nenašla nic, jenom nějaká hesla, a nikde nebyl uveden žádný organizátor. No a teď se dostáváme k velmi v uvozovkách zajímavé věci, a sice, že zatímco lidé musí zůstat doma, v noci nesmí vycházet ze svých domovů, tak ale demonstrace, pokud vím, tak v tuto chvíli prozatím zakázané nejsou. No tak vážení přátelé, kde to jsme? Jestli ty demonstrace nezakážou, tak já nevím, co ještě dalšího lidé potřebují k tomu, aby pochopili, že se tady s nimi hraje nečistá hra. Ve všech směrech nečistá hra. Je to ta samá otázka, jakou jsme si kladli po demonstraci 18. října, proč byla povolena, kdo ji povolil, víme, Piráti,
A je také jasné, pokud ty demonstrace povoleny budou, takže jsou plánovány opět s cílem svrhnout vládu a může to tam být opravdu velmi, ale velmi nehezké. Může tam být velké horko. Nejsme jediní, kdo demonstruje nebo kde se demonstruje. Na serveru Argumenty a fakta Arfa vyšel včera článek s titulkem Evropa volá, dost bylo covid podvodu. Vlna protestů proti falešné pandemii se valí kontinentem. Berlín, Londýn, Varšava, Řím, Neapol. Střety s policií, obrněné vozy, vodní děla, obušky, psy, slzný plyn. Masové protesty proti falešné pandemii COVID-19 se o víkendu konaly v Berlíně, Londýně, Římě, Neapoli, Varšavě a další městech. Praha chystá další velký protest na státní svátek 28. října. Vlády zatím neposkytly veřejnosti jediný důkaz, že je pandemie skutečná. Všechny statistické údaje vypovídají o opaku. Ale já k tomu dodám, že ohromná spousta lidí tomu věří. Vážení přátelé, my, kdo ze zásady se řídíme vlastním rozumem a scháníme si fakta a informace, tak pochybujeme. Ale to většina lidí nedělá. A ti lidé, já se na to dívám opravdu se zděšením, jak si lidé nechávají brát svobodu, protože tomu věří a protože se strašně bojí covidu. Pokračujeme. Není žádná druhá vlna, nebyla ani první vlna, říkají demonstranti, kterých je v součtu po celé Evropě již několik milionů. Falešné údaje pocházejí z médií, která hlásají výsledky podvržených testů a vydávají infikované za pozitivně testované. Jediný relevantní údaj je srovnání počtu letos zemřelých, ať s covidem nebo bez, s počtem zemřelých v minulých letech. Zde se ukazuje, že letos umírá dokonce méně lidí. Pandemie bez obětí, diví se občané, oklešťovaní na svých základních právech. Podtitulek Berlín. Asi 5000 lidí se sešlo v centru Berlína na demonstraci proti opatřením, která přijala v boji s šířením nového koronaviru německá vláda. Většina účastníků akce na Alexandrově náměstí neměla roušky, nedodržovaly se ani minimální rozestupy. Skandovala se hesla jako jsme tu a jsme hlasití, neboť nám kradou svobodu, či my jsme národ, která se používá při demonstracích v někdejší Německé demokratické republice v roce 1989. Ono to dokonce vypadá, že se tady chystá něco ve státech evropských, nějaká vlna převratů nebo nepokojů nebo občanských válek a opravdu to velice připomíná rok 1989 ve střední a východní Evropě, kdy k těm převratům doopravdy došlo. Nevím, jak to ve skutečnosti je, to se snad dozvíme časem, že to mohou být pokusy právě amerických státních elit o vyprovokování Majdanů nebo dokonce i krvavých konfliktů a občanských válek v evropských zemích. Jdeme dál, teď jsme byli v Berlíně, mimochodem to už je asi čtvrtá demonstrace. V srpnu byly dvě, 10. října byla demonstrace, teď zase byla demonstrace a všichni vidíme, k čemu to prozatím vede. Tady ještě k tomu Německu. V noci na neděli, kdo si zaútočil na budovu institutu Roberta Kocha, který stojí podle demonstrantů za vytvářením iluze pandemie. Londýn. V Londýně se v sobotu tisíce lidí shromáždili před Buckinghamským palácem a následně zamířili na Trafalgar Square. Ke konfliktu s policií došlo na Westminster Bridge, kde se policisté pokusili demonstraci rozehnat. Zatčeno bylo 18 lidí, 3 policisté utrpěli lehká zranění. A média o tom úplně mlčí. Já jsem zaznamenala, že se něco děje v Londýně,
protože na Facebooku bylo video, které byl to živý přenos, takže bylo vidět, že tam lidé se shromažďují, pochodují, hovoří, ale jinak nic bližšího jsem o tom nezjistila, ani jsem to nezjišťovala, ale na našich médiích nebo v našich médiích nic neexistuje už svět pro nás vůbec, jenom Česká republika plná covidu. Řím, Neapol. V Římě demonstrovalo proti koronapodvodu tisíce lidí. Policie k rozehnání demonstrace použila slzný plyn. Tvrdý zásah policie proběhl i v Neapoli. Lidé se sešli v 11 hodin večer, kdy ve městě začal platit zákaz vycházení. Policisté útočili slzným plynem. Šlo o první protesty podobného druhu od vypuknutí koronavirové epidemie v zemi před 8 měsíci. Varšava. Ve Varšavě se v sobotu sešlo tisíce lidí na protest proti opatřením vlády. V boji proti koronaviru demonstrující protestovali proti vytváření paniky a strachu za účelem zavedení nezákonných a vědecky neověřených, neospravedlnitelných restrikcí. I v Polsku rozehnala policie demonstraci za pomoci vodních děl a slzného plynu. Já jsem ale viděla i video, kde policisté šli s lidmi a měli dole helmy. Tak to bylo zřejmě různé, bylo to z Varšavy, nebo tedy z Polska, nevím, jestli přímo z Varšavy. No a teď už jsou zde informace o Praze a Bratislavě a to už známe, takže to číst nebudu. Ještě další část článku. Všechno je to o testech a ty jsou cinknuté. Čím víc vzorků vyšetříme, tím víc případů odhalíme. PCR pozitivita znamená jen to, že je ve vyšetřeném vzorku přítomna část virové RNA, nikoliv celý virus. Nic to neříká o tom, zda je dotyčný infekční, vysvětluje významná česká viroložka MUDr. Hana Zelená. PCR testování je jen pomocná metoda, vykazuje pozitivitu běžně týdny i měsíce. Jde o klinicky falešně pozitivní výsledky. Vyšetření PCR je bez klinického kontextu bezcenné. Média lživě označují protestující za pomílené skeptiky, případně radikály, fotbalové chuligány, propuštěné vězně a podobně. Paralelně chrlí zkreslené statistiky, které děsí obyvatelstvo a rozsévají paniku a strach. Tento stav je stejný po celé Evropě. Důvodem je restrukturalizace světové ekonomiky a snaha o přechod na nový světový řád. Tohle je válka. Další článek na Arfě hlásá neuvěřitelné. Muž z Karlových Varů, dva testy na covid v jeden den a opačný výsledek. V České republice pozitivní, v Německu negativní. Jak je to možné? A je toho víc. Tento článek číst nebudu, ale seznámím vás s úvahou o koronaviru u nás, kterou jsem včera objevila na Facebooku. Jindřich Vavruška. S čím souvisí šíření koronaviru? S nošením nebo nenošením roušek? V Bělorusku demonstrují každý den tisíce lidí, většinou bez roušek, pohybují se ve velkých davech a tráví na demonstracích společně s cizími lidmi několik hodin denně. Tak jak to, že je v celém Bělorusku 9,5 milionu obyvatel, jenom 9 600 aktuálně pozitivních a v České republice přes 160 000? A kam zmizeli lidé, kteří na podzim obvykle onemocní chřipkou? Nepřipočítávají se náhodou lidé s chřipkou lehký průběh ke covidu? Jaký je skutečný stav a proč ministerstvo zdravotnictví nezveřejňuje některé dosti důležité statistické údaje, jako například jakými druhy a linkami hromadné dopravy cestovali ti, kdo se nakazili covidem? V závorce svědectví z druhé ruky. V Moskvě se údajně přes 90% nemocných nakazilo v metru a ve vlaku na příměstských linkách. A na to píše úvahu, je to skutečně jenom úvaha,
Přemek Horský, oba dva. Tito lidé se mimo jiné zabývají KSB a nevím, jestli Přemek, ale pan Vavruška stoprocentně je i překladatelem a překládá ta díla od samého počátku. Přemek Horský, nezveřejňují ty údaje, ale určitě jsou, respektive dají se vypracovat, k tomu mají příslušná data. Jakési statistické vákuum zde něco napovídá. Pokud by byl proces přirozený, počty nakažených by měly být víceméně podobné, jako jsou v okolních zemích. Nežijeme někde na Marsu. Rozhodně by neměl existovat tak do očí bijící rozdíl v procentech pozitivně testovaných z celkového počtu testovaných. U nás přes 30%, na Slovensku ani ne 4%. Čistě hypotetická úvaha. To, co probíhá, je de facto biologická válka. Zbraně lze zaměřit tak, aby udeřily na jistou oblast. To se týká i těch biologických zbraní. Lze takovou zbraň zaměřit čistě hypoteticky třeba na vnitřní cirkulaci vzduchu a klimatizační jednotky v hromadné dopravě. Takže ano, co naznačuješ, samozřejmě čistě hypoteticky, je reálné. Tato hypotetická úvaha i odpovídá na otázku, proč nejsou k dispozici setsakra důležité statistické údaje. A ještě v této hypotetické úvaze lze samozřejmě pokračovat, třeba si odpovědět, jaký bude následující vývoj. Logicky následuje tento vynucený krok a to je úplný lockdown. Já se, přátelé, také trochu obávám, jestli nám sem nebyla přidána nějaká horší varianta toho viru, protože donedávna jsem neznala vůbec nikoho s covidem, nebo kdo by měl tu nákazu. Teď stále ještě nikoho neznám, ale mám už ve svém okolí známé lidi, kteří znají ty, nebo znají někoho, kdo zná. A vypadá to, že jsou určité oblasti, kde onemocní třeba i víc lidí, ale už takovým středně těžkým průběhem. Je to malinkatý vzorek, ale ve dvou případech jsem se s tím setkala, že teď najednou, bude to v období asi posledního měsíce, se opravdu už nacházejí lidé, kteří mají průběh, který není podobný jenom nějakému lehkému nachlazení, ale že je těm lidem opravdu špatně, že mají třeba vysoké teploty a podobně. Takže kdo ví, co se přesně děje, ale holým faktem je, že do Bečvy opět unikla neznámá látka v místě, odkud přišel kyanid. Do řeky Bečvy ve Valašském Meziříčí unikla neznámá látka, a to ve stejném místě, odkud se před měsícem dostal do řeky kyanid. Radnice nedoporučuje lidem odběr vody z řeky, na jejíž hladině se tvořila pěna. Tak já nevím, vážení přátelé, ale je to už podruhé, minule to ukazovalo na pana Babiše, teď to zatím neukazuje na nikoho, ale je to velice, velice podivné. Ono je podivné úplně všechno, co se v současné době děje, například proč musí být zákaz vycházení v noci. Přátelé, dává vám to nějaký smysl? Přece noční vycházení bylo vždy za války kvůli hrozícím útokům, tak buď nám tedy hrozí nějaké útoky v noci, nebo tady na nás v noci něco sypou, nebo se přeskupují nějaká vojska, a nebo je ten zákaz čistým terorem na lidi. Další podivnost, byť ta je nějakým způsobem kostrbatým obhajována, která bohužel už dopadla souhlasem parlamentu s návrhem. Já přečtu, co napsal Tomio Okamura včera k této věci.
Zítra budeme ve sněmovně hlasovat o návrhu vlády na pobyt cizích vojáků NATO na území České republiky. Podle návrhu vlády může být těchto vojáků, zdravotníků ze zemí NATO či EU až 300. Jde v první fázi o příjezd 28 amerických vojenských zdravotníků. Není nám jasné, proč vláda ANO, ČSSD a KSČM toto hodlá ve sněmovně prosadit formou, že máme hlasovat o souhlasu s pobytem vojáků NATO či EU na území České republiky. Vláda nám nepředložila ani informace, jaké u nás budou mít vojáci konkrétní úkoly, komu budou podléhat cizí vojenští zdravotníci NATO po velitelské stránce, od kdy a do kdy a kde budou vykonávat a jaké druhy činností. Klademe si také otázku, proč 28 konkrétním osobám nevydá přímo ministerstvo zahraničí krátkodobá víza, ale žádá se touto plošnou formou. Kdo budou ti další vojáci do celkového počtu 300? A proč to vláda neřeší standardní cestou pomocí civilních specialistů, pomlčka odborníků? Nemáme ani informace, na základě jaké mezivládní smlouvy by zde američtí vojáci a popřípadě zdravotní personál z dalších zemí měli působit, za jakých podmínek, komu budou podléhat velitelsky. Vláda nám ani nezdělila, jaké úkoly vlastně na našem území mají plnit. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM by měla na výše uvedené otázky odpovědět. Hnutí SPD nebude souhlasit s takto koncipovaným vládním návrhem, to znamená souhlas s pobytem vojáků NATO či EU na našem území. Je to stejné, jako by u nás měla být americká základna, která ale podléhá americkému velení. V této souvislosti je dobré si přečíst tento včerejší velmi zajímavý rozhovor z praxe. Neděsme lidi, covid zvládáme, řekla včera primářka infekčního oddělení pražské nemocnice na Bulovce Hana Roháčová. No a návrh byl jak jinak schválen, proti byla SPD a snad část poslanců KSČM. Tak zase musíme počkat, co se bude dál dít. Jestli si z nás tady chtějí americké státní elity udělat svou baštu, jako chtěl na konci druhé světové války Hitler proměnit Prahu v pevnost, anebo jestli naopak, pokud by to byli Trumpovi lidé, sem přijedou proto, aby tu vyřešili něco, co naše orgány řešit nemohou. Těžko říct, to všem je skutečně úsměvné, že si zveme odborníky, pokud by to byla pravda, víme, že to pravda není. Na řešení covidové krize si zveme odborníky z těch zemí, které to nějak zvlášť dobře řešit neuměly. Situace je velmi vážná a já mám obavy, a to už dlouhou dobu, že opravdu si sáhneme na dno, podobně jako naši předkové za druhé světové války. Té paralely jsem se nemohla zbavit mezi druhou světovou válkou a dneškem, kdy jako první jsme byli obsazení, tedy ne úplně, víte, jak to šlo za sebou, ale zkrátka dobře, jako jedni z prvních, když vezmeme Mnichovskou dohodu, tak podle mého názoru právě tam začala druhá světová válka, ale to je vedlejší. No a osvobozeni, plně osvobozeni jsme byli až jako poslední Praha, nebo tedy v Evropě jako poslední Praha 9. května. Takže mám obavy, vážení přátelé, že tato matrice je v běhu a prozatím tady není nic, co by šlo vedle, aby mohlo ten trend změnit. Třeba se mýlím a všechno to dopadne jinak, ale když tak čtu projevy pana prezidenta Putina nebo pana Lavrova, tak z toho je zřejmé, že ty problémy se budou řešit ještě dlouhá léta.
že opravdu nemůžeme čekat, že třeba za 3 roky budeme z nejhoršího venku. Nejhorší na tom je, že všechny ty nepravosti a vynucování různých omezení a podobně zase provádějí tak jako vždycky lidé lidem. Lidé, kteří jsou neznalí té situace, lidé, kteří jsou povolní a podobně. Já už jsem o tom mluvila mnohokrát, vždycky jsou to novináři, to je jasné, protože to začíná u propagandy, no a potom je to podle toho, jaká je situace v současnosti. Jsou to jednoznačně zdravotníci, kteří prostě se chovají podle nařízení a zřejmě si nekladou otázky, nebo pokud si je kladou, tak ale nedokážou uvádět ty věci na pravou míru a nakonec, vážení a milí, nikoho z nás pokutovat nebo zavírat nebo násilně testovat nebo násilně nám dávat vakcínu či čip. Nikdo z vlády, bude to konkrétní člověk, bude to buď lékař, nebo to bude úředník, nebo to bude policista. To je na tom ta největší tragédie. Další tragédie je, že spousta lidí se opravdu velice bojí a je jim úplně jedno, že někdo umře třeba na selhání ledvin, protože kvůli koronaviru se nedostane včas k lékaři nebo podobně. To je každému úplně jedno. Ale když jde o covid, tak jsou všichni ve střehu a ti lidé jsou schopni komukoliv, když mají strach, upřít naprosto všechno, jenom aby se takzvaně ochránili. To je na tom to nejhorší, že lidé jsou schopni za nějakou dobu lynčovat toho, kdo si doma zapomene roušku nebo komu ta rouška spadne z tváře. No tak doufejme, že to do takových konců nedojde, ale prozatím to vypadá, že ke koncentráku, to směřuje k elektronickému koncentráku mílovými kroky. Prakticky už v něm jsme. Na Slovensku je situace také zoufalá, možná ještě o něco více než u nás. Luboš Blaha dnes píše. Lidé mi posílají dopisy a jsou v šoku. Na Slovensku nastupuje totalita a toto už není žádné politické přehánění. Žádná hyperbola, žádná metafora. Toto je fakt. Firmy vyhrožují dělníkům nebo vůbec zaměstnancům, že pokud nepůjdou na Matovičovi směšné rychlotestíky, přijdou o práci. Školy posílají rodičům maily, že pokud nepůjdou na testy, jejich děti budou muset zůstat 10 dní v domácím vězení s nimi. Výhrůžky na každém rohu. V deníku N už vyšla právní analýza, podle které v nouzovém stavu může stát omezovat lidská práva dosytosti a zaměstnanci nemají právo reptat jako otroci. Začíná to připomínat rok 1933, kdy se úplně legální a ústavní cestou dostal k moci jistý Adolf. Vytvořil iluzi vnějšího nepřítele, ve jméně které okamžitě obral lidi o jakákoliv práva. Jako záminku si našel požár německého parlamentu, který dával za vinu komunistům, ačkoliv ho s největší pravděpodobností pomáhali založit sami nacisté. Tak toto v dějinách fungovalo vždy. Vytvoří se obraz vnitřního nepřítele, za Hitlera to byli židobolševici, dnes jsou to popírači. Pokud nemáš roušku, jsi popírač. Pokud jsi na síti napsal jiný názor, jsi popírač. Jsi konspirátor, jsi hrozba pro společnost a veřejné zdraví. Bohužel, vážení přátelé, tam se to všechno začíná sunout a teď jsme v pasti nebo v patové situaci, protože ty demonstrace, které se pořádají, ty mají svrhnout vládu, aby to tady bylo ještě horší. Ti lidé to nejspíš vůbec netuší. Když ovšem budeme ticho, tak je to také špatně, protože podívejte se teď na Slovensko, kde proběhl úspěšný test, testování a
teď už Slovensko bude testovat během 2 dnů všechny lidi, takže ono mlčet také není možné. Je důležité pokusit se vyvolat veřejnou diskuzi a já se domnívám, že jediný, kdo může tuto štafetu vzít a uchopit a opravdu výrazně snímávat, tak je SPD, protože lékaři a další lidé, kteří se o to snaží, tak ano, vznikají dopisy, někam se to posílá, ale výsledek je veškerý žádný. Jedině v tom parlamentu, myslím si, se to musí začít řešit, včetně třeba i toho, co je s naší vakcínou. Vždyť přece my máme vakcínu otestovanou v první fázi. Proč se v tom nepokračuje? Jestli nás chtějí očkovat, ať je to naše vakcína, ať protože našim vědcům důvěřujeme. Rozumíte? A nic takového se neděje a ty šrouby se jenom utahují a utahují a utahují. A nakonec, když se člověk o něco by chtěl pokusit, tak ani na něj nemusí posílat policii, protože to hravě zvládnou naši vlastní spoluobčané. Z nich někteří už jsou, připadá mi to, nepříčetní. Dále tady Luboš Blaha píše o tom, jak jsou terorizovány děti. Když jim spadne rouška nebo si ji zapomenou, tak hned se na ně ukazuje, no to musí být opravdu, z toho budou mít ty děti traumata, stejně jako budou mít trauma z toho, že mají roušku a další trauma z toho, že jsou příliš dlouho doma. Ale co je úplně nejhorší, je to, že de facto z toho jeho statusu, pana Blahy, vyznívá, že ta situace je opravdu nesmírně vážná. Tady například píše, celoplošné testování sice nemá žádný přímý souvis, čili souvislost s ochranou zdraví, naopak může zdraví lidí ohrozit, ale ani na tomto právním základě, ale oni na tomto právním základě terorizují celou společnost, ale soudci se bojí jakkoliv zakročit. Vzpomeňte si, jak ústavní soud rozhodl, když jsme jako Smer spolu s generální prokuraturou napadli nouzový stav, zamítli to. Bojujeme dál i právní cestou a rukama mi prošlo vícero analýz, ale obávám se, že tak jako v případě nouzového stavu skončí každé podání. Údajná ochrana veřejného zdraví bude mantra, kterou schodí ze stolu všechno. Totalita si vždy najde způsob, jak se zakořenit ve společnosti. A dál například soudci nepůjdou proti vládě, nebo spoléhat se na soudy je naivní. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Mějme pevné nervy, držme se a tento stav musíme nějak zvrátit. Teď počkejme do voleb v USA a potom se to musí obrátit k lepšímu. Jinak nevím, co budeme dělat, ale něco udělat budeme muset. Já vám přeji krásný večer.